Dobrý Lala. Dobrý Lala. Krásně. Lala. Dobře, Lala. Ano, super. Toč. Dobře. Dobrý toč. Dobře. Dobrý toč. Krásně. Toč. Dobře. Lala. Dobře. Dobrý Lala. Dobře. Lala. Lala. Jo, výborně. Lala. Dobře. Super, Lala. Toč. Toč. Dobře, ježišmar. Toč. Dobrý toč. Dobře. Super. Dobrý toč. Toč. Pojď. Toč. Toč. Výborná. Krásné. Musí pauza. Dobrý. Lala. Dobře. Super, Lala. Dobře. Super, dobrý. Lala. Jo. Dobře. Dobrý Lala. Lala. Dobře. Super. Dobrý Lala. Dobře. Krásně Lala. Lala. Dobře. Výborná. Super. Lala. Dobře. Krásně Lala. Dobře. Výborně. Lala. Dobře. Lala. Dobře. Krásně. Lala. Dobře. Super. Lala. Dobře. Lala. Lala.